Tak to pozvání jsem přijala z nějakého adrenalinového pudu, který ve mně byl. Sice mám trému a bojím se, ale proč to neskusit? Pravděpodobně ano, vzhledem k tomu, že jsme spolu účinkovali a hráli v jednom filmu, tak si myslím a doufám, že se náš rozhovor bude točit hlavně kolem tady toho natáčení. Já si myslím, že on se mě bude ptát, co říkal Jirka na naše milostné scény nebo na náš vztah. Tak mě by zajímalo, co říkala paní Chýlková třeba. Těším se, bojím se a je to zase úplně jiný druh vystoupení. Vlastně jsme v divadle, ale není to divadelní představení, není tady jasně daný text. Uvidím, budu zkusit nebo zkusím improvizovat.